třetího opatření jsme se inspirovali na Slovensku, kde od letošního nového roku funguje předpis, který říká, že žádná smlouva se nestane účinnou, dokud není zveřejněna. Je to jeden z možných kroků, který budeme diskutovat, protože se domníváme, že by právě mohl přinést to, tu vnější kontrolu a vnější kontrolu danou tím nejefektivnějším způsobem. Co zveřejníte, to kontroluje jednak opozice a jednak neúspěšní konkurenti té vítězné nabídky. Nic vás to nestojí a přitom oni jsou nejmotivovanější z těch, kteří to můžou v rámci veřejnosti dělat.